Na kolena! Padni na kolena a zapomeň! A já tě ušetřím! Vezmi rozum do hrsti! Zapomeň na princeznu! Vytrhni ze svého srdce a ze své paměti a já ti daruji to nejcennější! Budeš žít! Jak jsi pošetilý člověče! Chtěl se směřit se mnou? S nejmocnějším? Proto skameníš! Kde pak je tvá síla? Ha? Tvá odvaha? Nepomůže ti ani tvá nebojácnost! Nepomůže ti nic! Ah!